V mikrofonu už konečně nepraská. Jo. Zdravím všechny, moje jméno a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další royálko, další challenge a no to je asi tak všechno jako. Chtěl bych vám moc poděkovat za podporu pod minulým videem, protože to, co jste tam udělali, bylo absolutně neuvěřitelné. Vy jste tam za prvních pár hodin od vydání dali asi 12 000 lajků a pak se to už jenom zase během dalších pár dní a hodin nastřídalo 17 000 lajků. To je sakra vysoký číslo. Já vám za to ještě jednou hrozně moc děkuju. A my už se konečně vrhneme do tohohle videa. Pokud se vám bude líbit tohle video, můžete tady taky zanechat like a jdeme teda do něj. Jak jste si z názvu všimli, já vlastně ještě ani teďka nevím, jak to pojmenovat tady tu challenge. Tuhle challenge jsem viděl u nějakého zahraničního youtubera a už je to pěkně dlouhá doba dozadu. Řekl bych, že možná tak půl rok. Minimálně půl rok to bude. A úplně jsem na ní zapomněl, až nedávno jsem si na ní vzpomněl. V této challenge jde o to, že první dvě hry prohrajete tak, abyste měli 0-2 do začátku a je vlastně jenom na vás. Kolik výher po sobě dáte. Já doufám, že alespoň ty 4 výhry po sobě dám. Docela si věřím. A na dnešek tady mám připravený deck, který jsem si tady napsal na papírek. 3 mušky Ram Horde Miner Cycle. Je to deck, který mám pod číslem 3 a jak už jsem teda řekl, jsou to 3 muškety, Goblin Gang, Minion Horda, Ice Golem, Miner, Elixir Collector, Battle Ram a Zeb. Tady ten deck je prej v metě, dočetl jsem se to na deckshopu, takže doufám, že mi to s tady tím deckem půjde, ještě jsem s ním nehrál ani jednu hru, takže jsem sám zvědavý, jak mi to půjde. A jak jsem říkal, mým úkolem je dát co nejvíc výher po sobě a neprohrát, protože jakmile jednou prohraju, challenge pro mě končí. A nevím, jestli budu mít ještě dostatek odvahy a gemu na to, abych ji zapl znova. Tak jdem na to. První battle proti Silvarotovi. Tyjo, přečetl jsem to na poprvé. To zřejmě nějaký hráč z Koreje, anebo jenom má rád Koreu, vůbec nevím, kam bych ho zařadil. A už mi tady přetýká elixír. OK, začneme třeba Ice Golemem. I přestože teď mě napadlo, že jsem mohl splitnout muškety, ale s nima je někdy rad. Prdíme na to. Muškety jsem splitl dozadu, jedna mušketa jde za Ice Golem a zbylý dvě jdou na druhou stranu, na který teďka přistál Poison, což není úplně nejlepší, ale chtěl jsem to tady kombinovat s Minerem, ale heal v tomhle deku už opravdu nemám, takže vůbec nevím, jak to bude s budoucností tohle puše. Levá strana je teda totálně vybombená a já tady mám mušketu, který přijazuju Battlerem a Goblin Gang s tím, že Battlerem jsem hodil úplně vedle. Můj oponent zahrál Canon Card. To je karta, která se jen tak nevidí. Battlerem to nestih na towerku. Okay, já tady mám naštěstí Minion Hordu, což je úžasná karta, protože s ní strašně moc hráčů nepočítá a je hrozně málo hraná, ale obávám se, že týpek bude hrát šípy tady ten. Minioni se otočili a pomohli mi tady s jeho graveyardem, takže tady si myslím, že by nebyl až takový problém. Samozřejmě Ice Wiz si s Minion Hordou poradí, takže já půjdu takhle Ice Golema, distraktneme toho Ice Wizarda, který jde tady naproti mě a položím kolektor někam doprostřed, aby to samozřejmě nebylo raketovatelný. On zautočil kartou, takhle ze strany, naštěstí jsem to tím Goblin Gangem stihnul, na poslední chvíli, ale stihnul. Canon Card byla bez rány, tentokrát, nebo byl. Vůbec nevím, jaký je to rod tohle, jestli je to ženská, jestli je to chlap, jestli je to něco středního, něco mezi, jestli je to helikoptéra, já fakt nevím, ale nebudu tady zneuctívat žádný takovýhle pohlaví, jo? Tak, 3 muškety opět špatně posazený, on to vypojznoval a vytornádoval, ok, muškety by si mohli poradit s Megamanem, poradili a Battlerem jen na towerce, což je úžasný, protože barbaři takovýhle samotný, s plným životem dokážu udělat pěkný bordel. 50 vteřin do konce, pro mě už to znamená, že nebudu sázet další kolektor, ale jdu Miner Minion Horda push na levou stranu, protože dal Ice Wizarda na pravou stranu. On ale hraje stejně Poison, hraje tady dokonce i toho Ice Golema, takže si myslím, že tohle v celku úspěšně zastavil. Canon Card na druhou stranu, tu budu ignorovat. O, škoda, nemusela to úplně přežít ta Canon Card tady. A on šel Graveyard Poison a já fakt nevím, co mám teďka dělat. Hodil jsem na to Goblin Gang, ale zvládl jsem to, protože 3 mušky ty Battlerem to zvládli na té druhé straně. Teďka, pokud nehraje Fireball, což jsem si nevšiml, hraje jenom Poison, pokud se nemýlím, tak bych tohle z toho mohl vyhrát. Takže 7 vteřin dokonce zahrál Poison a já jsem se překlil s Battlerem, to bolí. Jestli to nezapne nelog na nic takového, hodil Graveyard, ale ten už byl pozdě. Což znamená první výhra pro mě a zatím se teda v challenge držím. Jak jsem říkal, budu spokojený, když dám alespoň ty 4 výhry. To je takový minimum, který bych opravdu chtěl dát. Tak, tady se mi něco jsem tady mohl, o, výborně, můžu sebrat odměnu za quest, 10 mušketýrek jsem dostal, není vůbec špatný, vezvodnu si free chestku tady a tadyhle ten quest si replacenu, protože tenhle se mi nelíbí. O, daily gifty, tady ten quest taky nemám rád, je za to málo takových těch, jakože víte co, jak se jmenují takový ty věci, které sbírám. Points, dobře, tak takový ty bodíky, tak těch bodíků je tam málo a navíc trvá dlouho, než to všechno seberu. Takže první výhra pro mě, jde se dál. Final Legend,
z Crazy Diju. Je to divný ty jména jich. Proč si nedají něco jednoduchýho? Já nevím, jako třeba Ogi. To je v celku jednoduchý jméno, si myslím. To si mohli dát. Xbox nedostřelí na towerku. Ale dostřelíme na tohle. Fíha, tohle musel být překlik. To tam nemohl dát nikdo na schvál, to není možný. OK, já půjdu takhle Minion Hordu s tím, že on půjde podle mě někam se třeba Vizarda nebo nic takového. Nešel. Zkusil jsem to. Poslal Peku dozadu, napsal good game, ale brání executionerem. Takže tady máme hráče, který má Peku a Exeho. Dobře, musím tady odlákat Peku a s golemem, takže Peko šup, jdeš se proběhnout. A tady hlen to ostatní, teďka musím třeba mušketama sundat dolů. Myslím si, že se to v celku povedlo. Exík je dole, naštěstí nehraje tornádo, to by byl můj konec, kdyby teďka zatornádoval. A Peka bez rány, takže výborně. Máme tady mušketu, která nepřežije poison, nepřežila poison. Musím mít na paměti, že hraje Xbow. To je dost nebezpečná věc v tuhle chvíli. Dám zase elixír kolektor, dám ho zase dopředu a uvidíme, kam ten Xbow zahraje tentokrát. Nezahrál Xbow vůbec. Musím ho donutit, aby zahrál Exo na druhou stranu, protože kdyby zahrál Exo za Peku, tak to by zase mohl být můj konec. Takže jsem ho určitě tímhle s tím donutil, aby to zahrál jinam. Ne, on zahrál tornádo, ale zahrál i toho Exeho. Battlem je skoro na towerce. Peko, pojď se proběhnout. A já nemám elixír. A já nevím, kam to mám zahrát. Tak, zahrál jsem to dobře nebo špatně. Peka jeden hit a to bude všechno. Sledujte Zep. Takže Xbow se retargetnul. Xbow je skoro dole. Není dole. A Peka dodělává Betlerem. Barbaři vylezli, ty už tady toho tolik neudělají. Já už nebudu stavět další elixír kolektor, protože zbývá 35 vteřin do konce. Zahraju třeba Goblin Gang, protože musím přesajklit, fakt nemám co zahrát. Tentokrát tady nahodím, ježiš, to bude krásný poison z jeho strany. Tentokrát on mi to i tornádnul. To je přesně to, co se nemělo stát poprvé, jak jsem o tom mluvil. Ne poprvé, ale po několikátý. Goblini na towerce, no tak to je něco teda, dámy a pánové. Každopádně, Exe by mohl jít dolů. Kristova noho. Jestli on to tornádne. Já budu brečet. Nevím, jestli má nějaký silný spell, ale tohle, jako jestli v této challenge skončím s jednou výhrou, tak mi věřte, že budu hodně brečet. Další good game. Z těch mých vymodlených 4 výher se stala jedna výhra. Otevřeme tu čestku, kterou mám by the way dost rád, a jdeme znova do Grand Challenge. Právě jsem vyplácal dalších 100 gemů pro vstup do téhle challenge. A teďka si tady dáme dvě hry, kde já takhle si tady budu strkat propisku do ucha. A budu tady soupeře nechávat vyhrát, protože ta challenge je, podstata tyhle challenge je v tom, že začínám na 0-2. Ano, na 0-2. Proč jsem měl push? Pardon, moje chyba. Dobrý, good game, já se jdu rypat v uchu, vy si užijte timelapse a já už nebudu dál hrát. Výborně, první hra je za náma, já si dám ještě teďka druhou a až potom se můžu vrhnout do té pravý challenge. Odehrál jsem si Mine Run tak pro efekt. Tak, druhá hra je za námi, já si konečně můžu říkat Miner a jdeme teda konečně na to. Tak, samozřejmě až teďka se jde reálně hrát a já vám předvedu, co ve mně je. Ten první pokus, jak jsem dal tu jednu výhru, to jsem jenom tak jako přestřelil, to jsem si říkal, že vám ukážu, jak to nehrát, ale až teďka se tady předvedou ty moje reální skilly, pokud mi rozumíte. Ne, já si srandu, moje skilly jsou dávno pryč, vlastně oni tam nikdy nebyli, jo. Takže Goblin Gang Miner nevyšel, dobře. Další peka v Grand Challenge, jedna z nejhranějších karet, bych řekl. Opět odlákám i s golemem, doufám, že úspěšně, neměl by být problém. Výborně, Peka si dá běh. Splitnu 3 muškety takhle dozadu, aby se tam ta Peka ještě neotočila, to by nebylo nejlepší. 2 muškety a towerka se zaměřily na Peku, takže si myslím, že Peka půjde rychle dolů. Ty 3 muškety si dali pěkný rozestupy, jak na to tak koukám. A Battlerem zkusím jít tudy. Hezky, nahodil si poison. Dobrý, barak, tady ten jde dolů, tady ten spawner. A Battlerem s muškety. Teď tady malou kraviny. Battlerem s mušketou jsou na towerce a myslím si, že towerka jde co? Towerka je dole. Výborně. Mých towerek se ještě ani nedotkl, nevím, jestli teďka postaví další Peku. Každopádně já asi zaelixíruju trošku. Zapumpuju si. Jemu musí přetejkat elixír. Hloupý chlapče. Já jsem si počkal, až tam ten log doletí, samozřejmě úplně v pohodičce. Mega Minion by měl jít taky dolů, bez hitu na towerky. Mezi tím, co já tady střádám elixír, vyhrávám nějak, tak uděláme to třeba takhle, aby byla nějaká změna. To byla v celku rychlá reakce, to jako, ne že ne. To bylo dobrý. Vypadá to, že zase splitnu muškety.
ale nevím jak, asi takhle to udělám. Na levou stranu dvě, na pravou jednu a uvidíme jak zareaguje. Ojojoj, hezký poison z jeho strany, hezký poison, heal už se opravdu nehraje, já ho teda vůbec nehraju, tady už ty mušky ty fakt nepohýluju, ty jsou mrtví. Hodím třeba další bitlerem, ale ten jde na smrt, jo, takže to nevím, jestli byl úplně nejchytřejší. Tak, goblin gang na peku, tady přijde lock samozřejmě, peka si tady zabije tadyhle ty věci, tadyhle ten bordel, mně nevyšel distrek, budu brečet, doufám, že nemá připravený šípy, má, výborně, uf. Uf, peka šla dolů. Teď jsem se lekl, že ten miner to tankuje na chvilinku. Ale je to dobrý. Mělo by to být dobrý, už mám zase přeseklenok Ice Golemovi, takže peka se proběhne a borec to nestihne vyhrát. Já už mám zase další tři muškety tady. Peka se tentokrát zaměřila na tři muškety, což bylo špatně, což jsem úplně nechtěl. Každopádně z tady té hry už se vyvine jenom jedna věc a to výhra pro mě. Takže si myslím, že dobrý. Dobrý. Tak, první výhra je za mnou. Už teď jsem se dostal k mému nejlepšímu skóre z minula, tak doufám, že ho překonám. Překonat ho by bylo dobrý. A nezbytný, taky si myslím, protože končit tohle video s tím, že jsem dal jenom jednu výhru po sobě, to tomu se nedá ani říkat jedna výhra po sobě. Tak, když dal vičku na pravou stranu, zkusíme třeba Goblin Gang Miner. On ji namiroroval. Tenhle týpek bude hrát Gianta a možná, že i Clone Spell. Ale sakra. Vyplácal si bety, dobře. Tady ten betlerem asi chcípne, nebo já fakt nevím, čím jsem měl bránit tu vičku v tu chvíli. Ty minioni by asi nebyla úplně nejlepší, to by asi nebyla úplně nejlepší možnost na obranu proti vičce. Ojojoj, jdem pumpovat, jde se pumpovat, dobře. Jeho levou towerku jsem slušně naťuknul, on si mezi tím postavil goblin hat a vystřelil fireballku a já si myslím, že za pár vteřin se dostanu do elixírové výhody. Možná, že už tam teďka jsem. Takže Ice Golema dozadu třeba, za to tři muškety, třeba takhle. Ať je nějaká změna. Před ty dvě muškety, které jsou vpravo, bych mohl hodit Goblin Gang. Dobře, je tam princeska, nehodím tam goblin. Ty, a teď co mám já dělat ale? Ne, ona se stihla otočit. Každopádně necelých 300 hápek na věži, já si myslím, že ta jeho levá towerka půjde brzo dolů. Zkusím vystřelit Battlerem, jestli... Co on má, on hraje Goblin Hat, on hraje Vičku. Já to zkusím, když tak se ten Goblin Hat zničí. Jaké milé překvapení, už další peka. To ještě nebyla hra, ve který bych nehrál proti pece v dnešním videu. To je hrozný. Jako vždycky doufám, že to nebylo moc brzo. Tak teďka... Dobrý, peka bez rány. Vička dole, princeska půjde taky rychle dolů, doufám, že nestihne vystřelit. No to snad ne, ale jako, ježišmarja Josefe. Tady to ještě potoním minerem, myslím si, že tady, dobrý, ještě by vidrak se otočil, tady už je to, on ještě brání. Cože, co mi to udělal na té pravé straně, já jsem se tam vůbec nekoukal, ale vůbec, já jsem mu to ještě ani nesundal, já ještě nemám vyhráno. Hezký zep, ten byl krásný. Dobrý. 1-1. OK, as you wish. Takhle. Baby drak se otočí výborně a teď tři muškety ze strany. Tohle nemohl čekat, dámy a pánové. 1500, 1100, 800, 400, 300. Čím on mi teďka může nějak extrémně... Peka? Aha, dobře. Jo, pekou mi může dobře ublížit. Úplně snadno. Fireballka, která misnula, dobrý. A miner s poisonem si myslím, že už to... Teda, miner se zepem už by to mohli dodělat. 74. Teda sto se... Jo, to je 174. Aha, já mám ještě to musím zepnout, abych vyhrál. Není problém. Tam jsem to zasedal. Dobrý, tady to šlo všechno na smrt, to vůbec ničemu nevadí, protože teď to jenom zepnu. Výborně, good game, pokužil jsem svůj minulý rekord, máme dvě výhry. A jelikož je tohle video už skoro hodně dlouhý, OK, na baterce by ještě něco být mohlo, takže ještě si zkusíme dát jednu, dvě hry, uvidíme. Tak, ESCA, cake, jese. Tentokrát mám pumpu na začátku, což je úplně skvělá věc. A on taky, dobře. Napadlo mě, že bych mohl jít Battlerem, ten by tankoval, a mezi ním bych poslal minera, který by netankoval, ale který by šel po kolektoru. Sledujte moje myšlenkové pochody. Dobře, tak ten Megaminon, ten mě tam překvapil, no. Jeho banditku jsem si docela podal slušně a jeho towerka je navíc jak na... Ne, dobře, jeho towerka je na zhruba polovině hápek. On se teďka pravděpodobně dostane do elixírové výhody a jde golema. No, tak to bude ještě rodeo, tadyhle ta hra. Postavím si další elixír kolektor, nevím, jestli tohle bylo úplně nejlepší postavení, když teďka hraje toho golema. Protože se bojím, že bude hrát i Lightning a hraje Nightwitchku. A teď bych si měl vybavit, jaký karty se ještě hrajou v Golem Nightwitch. Decích. No teda. Já musím takhle. Toho Lambra jsem tam upřímně docela čekal. Muškety asi daný i blbě. Já fakt už nevím. Moje towerka je rozhodně dole a moje muškety jsou taky dole. Můj kolektor jde taky dolů a moje nálada šla taky dolů. Zkusím Ice Golema a hned za to Battlerem, jo? Schválně, co to udělá. Jsem se bál, že jsem to položil špatně. Je to dobře položené. On jde bandit. No to byla honička teda tohle, to vám povím. Banditka porazila celý Battlerem. Čím zareaguje? Pěkný zep na distrekt, minion na towerce, dobrý, Lambra jsem naťukl slušně si myslím. On ale teďka půjde golema, no tak tam jsem ho zrovna nechtěl toho golema, jo, ale tam jsem ho úplně nechtěl. Banditku dal přesně tam, kam jsem chtěl, takže jako mimo, takhle jsem to myslel. Nightwitchka zalezla za golema, to je taky úžasný, to jsem si přesně přál. On mi to tady poiznuje, to jsem si taky přál. A já jsem prohrál. Takže to, jak jsem tady říkal, že jako jo, možná si ještě pár her dám, já si žádnou hru už nedám, přátelé. Že tady ty deky jsou sakra špatný. To, co tady proti mě použili.
Bylo to sakra nefér a já jsem začínal s 0-2 a na to se můžu vymluvit. A byl jsem dobrý hráč, i přesto, že jsem dal jen dvě výhry. Jsem prostě dobrý a oni se si můžou jít třeba strčit něco za klobouk, já už na to fakt nemám. Otevřeme si čestku, doufám, že padne něco úžasného. Ani Epic tam nepadl, pokud se nemýlím, jenom rare karty. A common karty, tady donateme Hogan, ať aspoň někdo má větší radost než já. A já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste k tomuhle videu chtěli něco říct, něco připomenout nebo něco prostě vyjádřit, napsat, napište to dolů do komentářů. Pokud jste tady nový nebo ještě prostě nemáte odběr, tak ho tam šupněte. Já se na vás zase těším příště. Ahoj.